už nezbývá žádný den. Letošní Vánoce si já skoro už nic nepřeju, já mám úplně všechno. Dokonce i zaražený prdy. Dneska je 24. prosince a já přemýšlím, že bych jel někam na koupaliště. A hele mamko, tyhle ty všechny dárky, to mi přines Ježíšeku. No ano. To znamená, že jste se na mě letos zase vysrali, jo? Tam někdo brečí. Asi k němu nepřišel Ježíšek, to ke mně přišel. Ale Míšo, přeješ si dneska něco k Vánocům? Ty si nic nepřeješ k Vánocům? Ne. Žádný peníze ani? Ne. Nějaký drogy? Ne. Plyšáky? Ne. Kytaru? Ne. Raději knihu? Ne. V mým žaludku cukroví bílá džast. Maminko, mohl bych k letošní Vánocu dostat jednoho psa? Ne, budeš mít kapra jako všichni ostatní. Podívejte se, jaký krásný vánoční stromeček jsem ukradnu. Můj tatínek mi na letošní Vánoce nasliboval hory doly. Před chvilkou jsem si rozbalil atlas hor. Nedávno jsem psal Ježíškovi, aby mi poslal k letošním Vánocům bratříčka a dneska mi přišla odpověď. Pošli mi maminku.